Čau lidi, tady Narny a já vás na našeho videa a tady tohle video bude tady taková challenge v Egg Warse, jak jste mohli poznat podle názvu. A nejsem tady sám, jsem tady s Eggbem a Zimíčkem, čau hoši. Čau čau. A ano, jak jsem říkal, jak jste mohli poznat podle názvu, tak dneska si půjdeme zahrát Egg Warse a vlastně bude tam taková challenge, nebudeme moct používat shift. Takže hoši, já vás poprosím, abyste šli do controls a přebindovali si shift na něco, na nějaké tlačítko, které nepoužíváte, aby vás to nelákalo zmáčknout, chápete? A takže už mi nefunguje shift. A naše challenge bude co nejlépe vyhrát, ale aspoň se o to pokusit vyhrát Egg Warse bez toho, abyste používali shift. OK, takže hra nám začíná, já mám tady v ruce moje obsidiany. A vajíčko, jo, tuhle mapu už jsem hrál a přemýšlím, kde je vajíčko, myslím, že je tady někde, jo, tady je vajíčko. Takže já ho zastavím obsidianama. A tyjo, to je takový nezvyk nové nepoužívat shift, už jenom u toho stavění, to je úplně takové divné. No, jsem zvědavý, jak se dostaneme teda na střed. Dobře, takže máme irony a co hoši, myslíte, že bychom se měli nějakým způsobem dostavit na střed, nebo budeme zakempení na ostrově? Pojď se na mě, pojď se na mě. Ne! Ten chat je nejlepší. Profi team btw. Tak určitě. Jdu to zkusit postavit nějakým způsobem. Tak a... Pojď. Ne! Něco jsem postavil. Jak letí dolů. A to je zrovna jak citlivý. Jen kusíček. By the way, kdybyste chtěli sledovat tady kluky taky na YouTube, tak je máte dole v popisu videa. A jo, určitě jim běžte dát odběr, protože to jsou prostě frajeři, víš co, dejte jim prostě odběr. Jo. Sparta! Yes, kámo, jak jsem to dal, jak jsem to jumpnul. My jsme se dostali na střed a zelení už jsou vypnutý, jo, takže... Já mám 5 dia, já jedu upgradenout k nám domů, ať máme dia u nás doma, to by se, já myslím, že to není úplně špatný nápad a celkem by se nám to hodilo. Co říkáte na to, kdyby se šli někoho vypnout, Nikoho, kdo má... A nebo oranžový, protože to je jenom jeden. Tak je pravda. Hele, počkej, červené je u nás na tom midu. Kamu, já jsem super lekl. Já si myslím, že my jsme červení. Dobré, vypustil ho easy. Dobrej. Já si myslím, že my jsme červení a pak počkej, vlastně my jsme fialoví. To ale je to rychlá hra, myslím, že jako hrajeme 6 minut a už jsou vlastně jenom červení a jeden oranžový jako. Já se kouknu na to oranžovýho, co má za... oranžový je tady na středu, kámo. Já ho můžu vypnout, to vlastně... To je červený u nás. Aha. Zase si s ním poradíte. Zase si s ním poradíte. Já mám dvě sledíčka knupáč, jako. A on jde pryč. Co má za věci? Žádný, já mám dvě sledíčka knupáč. Zmetek. Já jsem se chtěl stavit a pak jsem si uvědomil, že mi nefunguje shift, oh shit. Já jsem u toho oranžovýho, pojď, vypnu ho. Yes. Krát nevím, kde má vajíčko, jo, tady. Pojď. Prosím, ať tam nemá obsidian. Dobré. Oranžovej down, pohoda. Dobrý. Utíká na střed ten oranžovej. Ne, tak ne, tak neutíká. Počkej, tady červenej. WTF, ten červený je oranžovýho. Jak je to možný? Já jsem zemřel. Já jsem se nakoupil. A možná bych je nějakým způsobem mohl jít vypnout, ale... Nevím, jestli se mi to povede, jestli tam chci jít jako. Říkal jsi, že nemají jako věci, jo? Červení. No nějako... Diamantový meč. Ok, tady je jeden červený úplně totálně bez věcí. Ok, ten jde pryč. Tak, Leron. Nahním teďka tady jednoho červeného na midu. To je velmi zážitná nahánička. Jo, bude mít hodně, jo, jede, paráda. Brum. Ok, jsem u červených.
zničím vám celý dům. Dobrý armor. Počkej, to jsou oranžový. What? What the fuck? Ne, zase spletl týmy. Co se nestalo? Hele, teďka jsem u červený už, takže... Ne, on mě zhodil. On mě zhodil. To jsou naše miny, že jo? Igmo. Nevím, počkej. Ne, nejsou. Au, nejsou. Já jsem to otestoval. Já taky, já zavolilo to. Nejsou to naše miny, takže já jdu vykopat. Nenápadně to mít. Kamo, jsem u červených. Jsem u červených. Ničím vajíčko. Ničím vajíčko. Jeden obsidian. Pojď. Jsou down. Easy. Dobře. Pojď. Jedet, nice. Tak, jdeme. To dáme. Nice. Takže ten poslední, to je ten Tomík, jo. A ten je u nich doma. OK, má jenom ledr, teda ledr, ten. Jak vstupuješ za zlato, to brnění. Čes play, jinak nic víc. Oh shit, on tady dal mini. On tady dal mini. Kamo, on mě zabil minama. Kamo, kdyby nás jeden týpek, který nemá vajíčko, zničil a vykopil všechny tři. Já to byl se tam fér. Oh shit, on se portl tady. Oh, ne. Portl. Oh. Kde? Oh, já jsem dole, ale přešel jsem. Dekomentujte, kde? Na midu. Běží k tobě. Pojď. Nice. Easy. GG. No. Nice, takže jsme dali tuhle challenge. Nice. Dali jsme tady tuhle challenge, takže díky hoši za hru. Já jsem rád, že jsme to vyhráli, krásně se nám to pojedlo, krásně jsme vykombili úplně všechny, víš co? A pro vás, pro fanoušky, teďka jdem točit ještě video tady ke klukům, takže běžte na jejich kanály, které jsou jako první odkaz v popisku a najdete tam, jestli to teda se stěhali rychleji než já, tak tam najdete videa, které jsme točili s něma na jejich kanály, takže jo, běžte se určitě mrknout, zanechte odběr, like, sdělejte tohle video a já se loučím, mějte se krásně a čau! Chow chow. I've been working low. I was trying to give myself some pay. Man, I've been working.